Nenáčej mi, mě ty nohy vůbec nebolej. Ty krávo. To je strašný. Kluci, já jsem byl úplně na stejných místech v botách, v pohodě. Jenže ty si to nebudeš pamatovat. Ani nemáš vůdce foťák za 60 tisíc. Vlastně za víc. A mám jenom kamerku. Ty si nebudeš pamatovat, že jsi tady mrznul v řece kvůli fotce. Jo. Tak to mě opravdu mrzí. Ale zase mám namočenou hlavu. A vy nohy jenom. Už jsem zase mimo. Tak, tady cedulka se hned...